přeji krásné, dobré ráno z podzimního lesa. Já vím, že dnešní video začalo možná trošku tmavěji, než bychom všichni chtěli, ale bohužel moje vlogová kamera nedokáže zachytit tohle ranní světlo. Nicméně, já jsem se s vámi chtěl aspoň podělit o zvuky té probouzející se přírody. Jak už jste taky viděli, udělal jsem jeden snímek, jsem s tím náramně spokojený. Fotil jsem tam dokonce na clonu F8, ne F11, jako to dělám vždycky, protože v tu chvíli jsem už fotil 30 vteřin a já jsem si tam potřeboval dát trošku víc světla. Nedělal jsem to přes ISO, ale zvolil jsem to tentokrát přes clonu. Jsem s tím snímkem velice spokojený, protože jsem tam stál ještě další 2 minuty a ta mlha najednou zmizela. Jakož ta mlha zmizela a já už jsem jednu chvíli viděl i modrou oblohu, tak jsem si říkal, že už dneska asi fotit nebudu a jenom se tady budu toulat po lese a užívat si to a možná i hledat nějakou kompozici zase na někdy jindy. Jenomže ona občas zase přijde a odejde v takových náhrazových intervalech. A já jsem si tady právě všimnul jednoho nádherného listnatého stromu, který je dost v kontrastu s tím pozadím, protože má barvy. A to se tady pokouším zachytit. Já jsem si tam dal 50, jak možná vidíte, opravdu je to malinkatej jenom objektiv, hodně levný, já už jsem se o něm několikrát zmiňoval, ale prostě dělá pořád pěkný fotky. Já jsem tady chvilku teďko čekal na tu mlhu a ona před chvílí přišla. Já se teďko s vámi podělím o ten snímek. Není nic lepšího než ranní probouzející se podzimní les. Já jsem se teď tady zastavil na už asi posledním místě, protože ta mlha opravdu už odchází. Já myslím, že už i trošku tady odešla, ale na druhou stranu já tam mám světlo, které mi jde ze zadu, tak tam mám pořád vidět dost atmosféry. Co se mi na tomhle líbí, na tomhle snímku, je to kapradí, který je hodně v kontrastu s těma dubama a já tam mám hlavně uprostřed toho snímku vzadu ještě jednu břízu. Opravdu tady ten snímek je o kontrastu a o tom světle ze zadu. Já už teď na nic nebudu čekat, protože se mi tam právě vrátila ta mlha a s tím světlem ze zadu já si myslím, že už lepší podmínky dneska mít nebudu. A mlha ne a ne pořád zmizet, nebo spíš bych měl říct, že se pořád a pořád vrací. Nicméně já už to tady pomalinku dneska zabalím. Já vyberu jeden tady z těch 3 snímků, který jsem dneska udělal a hodím jeho postproces na můj Patreon. Takže pokud o to máte zájem a zároveň mě chcete
i tímto způsobem podpořit, tak se určitě podívejte na můj Patreon. Tohle to už bude pro dnešek tady z toho úžasného lesa všechno. Já vám opět děkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!